Nevím, jak vy, ale já mám takový dojem, že lidské činnosti se projevují takové tendence k tomu, aby se věci různě kombinovaly a vyvíjely. Takže se dělají auta, které jsou vhodné do terénu, do města, už zmiňované mobilní telefony, které zároveň slouží jako fotoaparáty a můžete se s nimi připojit na internet. No a já mám takový dojem, že Růženka se při přípravě toho následujícího vystoupení tímto trendem trochu inspirovala, protože podle názvu to má být samba z prvky ruského provedení orientálního tance a hip-hopu. Ano, tak já myslím, že po shlédnutí tohoto vystoupení se ve světě nestratíte, ať to bude New York, Moskva nebo Rio de Janeiro. Každopádně nemůžeme vás ochudit samozřejmě vůbec o nic. A možná jste si všimli, že v druhé části našeho programu jsme zatím opomněli solová vystoupení, což samozřejmě